zdravou dálku. Já jsem chtěl plout s větrem srval, co spísal znovu dál. A ze všechna, co četl jsem v knížkách, já jsem si říkal, tu várko hvězda. Já mám listy stokrát přečtené, místy máme dnes ve pionkere. Protože jsem všech nedosáhl, stále se to Ničeho se neboj, pamatuj si, že ženská je jako... Ty jsi panáka, veď, ty máš takový smutný oči. Ženská je jak lasička. Kamaráde, tu musíš chytit a držet! Holky, já se zblázním. Proč jsi pro ní nešel, člověče? A hlavně, pánové, moc s nima nekecám. To nemá co. Ty tohle kecají sami, rozumíš? Držet tohle se celý život! Těma nohama. Budeš dělat takhle do rytmu, dupat. Normálně dupat. Ale ne mě na nohu! Ty jsi netancovala. Ten blbeček na ní jenom čumí. S ním bych stejně nešla. Teď ne, až začnu hrát. Tak jsem říkal držet a nepustit. Není všechno paráda, co hraje. To byla jenom sranda. No tak dělej. Vy stále pitomí. Když jsem přes chodil tajně za pár stůl. Jsou idioti vy. Já jsem slídla na schodech, podívej. Je, koukaj. Jdi tu botu. Já se pokusím vyspravit. No teda ty jsi ale pitom, ale já teďko půjdu domů. Já ti odnesu. Mám zamknout? Proč? No, jen tak. Ne. Co je? Jestli to unesu, jo?
dolů už takhle nemůžu. Co teď? Ale ona by se ale máma mohla zblázit. Jednou, když jsem byla malá, a to mě teprve bylo 10 let, tak... Kolik je hodin? Já budu mít možná... Ale nechoď nikam. Ale máma šla v tetě a já musím přijít dřív domů. Ne. Pitomečku. Historii za 300. Ty už jsi doma? Takové části. Nikam jsem nešla. A zní takto. Proč nejseš u tety? V květnu 1618 došlo ke známé pražské defenestraci. A ty taky, to si nemohla počkat. Vlastně úvodem už neprší. Ke 30. válce. Povězte nám, kolik osob bylo z oken Pražského hradu do hradního příkopu svrženo a jmenuji se stalo? Jednu z nich. Nic. Počkej, ukažte. Zastav, zavadil z Černovicí. Co? Porazilo tě něco? Auto? Ne, padla jsem. Kde máš botu? Utíkala jsem. Někdo tě honil? Tak mluv, co se stalo? Co ti udělali? Kdo to byl? Říkala jsem ti to, nebo ne? Jsou to úplný noviny, večer sama chodit nesmíš. A teď jsem nešla. Cože? Jo, tak. Tak už tomu rozumím. Ničemu nerozumíš, prostě jsem upadla, no. To se může stát každému. Kdo to byl? 300 bodů. Říkala jsem ti to, nebo ne? S klukama si začínat nemáš. Kdo to byl? Inženýr Ladislav Pešin. No. Tak co je, když ztratím botu, tak si ji zase nazvu, ne? Tak kdo tě honil? Řekni mi to. Nikdo. Takže fandíte sportu. To stejně ho neznáš. Kolik zlatých medailí jsme získali na posledním halovém... To se snadno zjistí. To se ohlásí na SMB. Kolik zlatých medailí? To ne, mami. No jak chceš, když mi to neřekneš sama, tak... Ale teď se nic nestalo. No já bych neřekla. Tak honem, kdo to byl? Myslíš si, že se to nedovím? Bláha. Ale on je jinak bezva. No, moc bezva. Podívej se na sebe. Podívej se na sebe! Ukaž. Teď ti chybí ramšnice. Moc bezva. Ahoj. Čau. Teď se mi na to mrknu tady. Hrvopor se bude muset vyměnit. Pojď mi to podržet, Petře. Slyšíš? Petře! Co je? Stalo se něco? Ne. Ale ty spíl? Ale nepil. Pěkni na mě. Nebudu. Je mi zima, bolí mi v krku. Ale to nic nebude, tati. Ale si do postele přinesu čaj. Jo, zdravuj. Dobrý den. Dobrý večer, pane Bláha, máte doma syna? Jo, teď přišel. Mohla bys s ním mluvit samozřejmě ve vaší přítomnosti. Tak pojďte dál. Oni byli s naší holkou někde na závadě nebo co? Holka mi přišla domů úplně roztrhaná, špinavá a hlavně jí chybí zlatá náušnice, víte? No to co s tím máte společný? No to já nevím, jestli holka mluvila pravdu nebo ne, já nevím, ale prostě... Počkej, se všechno svede na Petra. Helejte, zavolejte mi ho, ty náušnice totiž byly zlatý, víte? No, dobře, já nemám na to, abych každý den kupovala holce nový zlatý náušnice. Petře, slyšíš? Tak Petře. No. Já si to neumím představit. Jo, to není nic tak těžkýho. Počkejte. To se určitě vysvětlí. No, to doufám. A brzo. Já to dám do pořádku, tak se spole... No jo, pane Bláha. Spolehněte se.
Haló, Petře, to jsi ty? Haló? Haló? Vzal si moje klíče. Žena je v lázních, já teď nemůžu na krok z bytu. Co je někde za šantročí? No dneska ty kluci. Ale my jsme nebyli lepší. A kam zmizel? No, kdy ti to říkám? Vyběhla za ním a volala na ně, aby na ní počkal. Ona byla v takových červených šatech. A počkal? Jo, to já nevím. Ale jedno vím, že my jsme dřív lítali za holkama a teď je to naopak. Ojziku, hoď mi tam prosím tě vasu limonád, jo? Dobře, jo. Počkejte, královi. Princi. Scháníme jednu takovou v takových červených šatech. No, takových je. Před chvílí jedna z vás tady honila kluka. Z nás? No. Jak to? A vy jste tajnej nebo co? No, to je. Otec. Jo, a novopečenej. Vy myslíte Janu? Ta letěla za Petrem, že jo? A proč? Nehoře se vaše praši. Proč? Protože se milujou. No, udělal si bebí a tak mu šla pofoukat. Určitě se nemodlej, buďte klidné. Jo, to je fajn. Tak jdem. Jdeme. A oni spolu chodí? To nevím, ale jestli jo, tak jí to rozmluvím. Že by měla žůž od chána. Námožně si máš? No nemám. A nechápu, proč se k ním hned musela hnát, já jsem ti to chtěla vysvětlit. Prosím tě, co ty mě chceš ještě vysvětlovat? Umíš si vůbec představit, co to je? Starat se, vychovat tě? Aby ti nic nechybělo? Co to všechno stojí peněz a starosti? Aby z tebe vyrostla slušná holka? Ty, no, teď. Posloucháš mě vůbec? Slyšíš, tak mi to řekni, co se vlastně stalo? Nic, normálka. No, to něco se stát muselo, ne? Tak už ti dal pusu? Tak já nevím, co to je normálka, tak já jsem myslela, já když jsem byla mladá, tak... Jo? No, co jo? Já zase, když jsem byla malá, tak jsem si myslela, že se děti kupujou v krámě. Jo? No tak teď už si to snad nemyslíš. Tak jsem si vždycky říkala, že jsi směla radši koupit psa, než mě. Ty můžou klidně vyhodit z učení. Teď je to jasný. Co si vlastně myslíš? Že můžeš všechno. Jak si to představuješ dál? Všechno kolem sebe rozmlátíš. To není pravda. Nic se nic vlastně nestalo. Nestalo. Hele, sebereme se a půjdeme tam spolu a všechno se to vysvětlí. Ne, to ne. Ne, no tak co chceš dělat? Jak si to představuješ? No vysvětli mi to! Já nevím. Hele, tak si třeba představ... Já si nic představovat nebudu, já chci vědět, kdo má pravdu a kdo ne. Petře, hele, řekni mi pravdu. Já nevím. Nevím. Jestli chceš, já ti na to klidně dám. Po prázdninách mi to vrátíš. A už o tom nechci nic slyšet. Já nic nechci. Já jsem tu náušnici našel. Ukáž. To je ona. No, ale pokřivená je tady. Já to trošku vidím. No. Sakra! No ty jsi zlomil. Protože seš ale blbec! Já?
Petře, co ti mám věřit? Co chceš, abych ti uvěřil? Ne, já jsem se chtěla zeptat, vlastně poděkovat. Váš syn mě onehdá moc pěkně upravil budíčka. No. Ruku líbám. Tak co? Že už má toho blbnutí akorát dost. Ty seš pitomá. Hele, tak to pošli normálně poštou. A to nejde, musí to dostat hnedka teď a do ruky. Já za ním nepůjdu. Hele, teď mu to jenom dáš. Ty ho miluješ. Nelži. Hele, radím ti, dobře, vykašli se na něj. Víš, co se o vás povídá? Co? Hele, mám mě, prosím tě, ani slovo. Neboj. Máš problém? Co tady děláš? Já jsem šel okolo, byl jsem na procházce. Já ti vlastně něco nesu. Ale teď to nejde. A kdy? Máma je na nás šíleně naštvaná, nesmí nás spolu vůbec vidět. Aha. Teď fakt ne. No tak jí vyhoď. To se ti teda divím. Já bych se na tvém místě s někým takovým teda vůbec nebavila. To máš teda smůlu, protože někdo takovej by o tvým mečení vůbec nestal, ty. Hele, víš, co se o vás povídá? Že tě chtěl znásilnit. Vidíš. No. Jak myslíš? Ale Peťo, já si to nemyslím. Hele, Tondo, potřebuju se na 1000 kače. No a kdy? No hned. Co pak radu? No, to seš kamarád. Tak díky. Dobrý den, to je výkupeří. Výkupeři, no, prosím. Vy jako kupujete všechno, jo? Myslím peří. A co potřebujete? No, jestli kupujete taky spacáky. Ta chuligáne. Ale jsou péřový, fakticky, počkejte. No kde seš? Měli jsme je do Mejtané. Co tady blbneš? Hele, nápad. Nechceš koupit ten spacák? Jsi pako. Tak ten člun. Takovýhle člun stojí aspoň 17, já mám doma jenom 9. No to nevadí, tak to já beru, tak jdeme k vám pro peníze, jo. Hele, on je píchlej, vy. Není, to je zalepený. Jeden. Ale co když si to rozmyslíš? Vypadám snad na to, jdeme pan. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? No, já bych chtěl úplně ty samý, jestli je to možné. Prosím. Myslím, že jsou to tyhle. Ano. 96 korun. Ale já chci přece zlatý. To jste ale neříkal. Říkal jste, že chcete ty samý. No, jo. Dovolíte? Eliško, prosím vás, pojďte sem. Dobrý den. Dobrý den. Tady mladý pán nechce věřit, že nejsou zlaté. S dovolením. Ale ano, jsou pozlacené. Pozlacené jsou. To vás ale někdo pěkně napálil. Zlaté jsou pak tady. Tady tyhle. Jsou úplně stejné. 960 korun. To snad není možný. Tak které si vyberete?
Dobrý den. Mohl bych dostat ještě knedlíček. Děkuji. Ahoj. Je, ahoj. To je náhoda. No, já tě vlastně tak trošku hledám. Ale já tebe taky. Jo, to je dobrý teda. Tak já si no. Sednu teda. Víš, tenkrát tamto na té zábavě. Ona máma je strašná, fakt. Ona je schopná udělat všechno. Já to fakt nemůžu. Já jsem ti něco přines. Ale co blbneš, že ti to teďko vysvětluju. Juhu, ty mrzně. Jano, počkej! Pust mě! Teda holky, on je fakt děsný. Jano, počkej! Tak si to vem! Jsou nádherný. Fakt. Proč si to od něj vůbec brala? No a co? Můžeš být ráda. Říkám ti, že jsi pitomá. Já je nechci. Co na ní křičíš? Náhodou. Jeho táta ke mně vozí zeleninu. Říkám mu, vozte mě to hned ráno, nikdy to nešlo a najednou to jde. Vidíš, nakonec vždycky něco zlýho je pro něco dobrýho. Noste si je sami, klidně si je vem. No jsi se zbláznila, budeš rozdávat zlatý náušnice. Ale nemůžou být zlatý, to přece vůbec není možný. Jo, přece vidím, ne? Jenomže ty moje zlatý nebyly, víš. Jak to? Ty byly v obyčejní. Ty zlatý už jsem dávno ztratila. Proč mi to říkáš až teď? Slyšíš, vysvětli mě to. Já tady nezůstanu. To si nemohla říct hned, když... Protože je to pořád dokola, co to všechno stojí peněz a na všechno jsi sama. Copak jsem tak strašná... Nedá se s tebou vůbec o ničem mluvit, všechno víš nejlíp. Já tady nezůstanu. Odstěhuju se k babičce. Ty, Jano... Třeba to ani Petr neví, jaký byli. A musel jí tam najít, teď byli úplně stejní. Ukáž. Prosím tě, proto tak vyvádíš? Mami, prosím tě, co si o mě vůbec myslíš? Teď já jsem vůbec netušila, že je koupí, já jsem mu to chtěla vysvětlit. On přece za nic nemůže. No, takový nevinátko zase není, víš? Někam tě zatáhne. Ale vůbec ho neznáš. Náhodou ho vysvěděla, tak já sama jsem za ním přišla. Teď bych se musela zabít, než aby jsem ho zase potkala. Abych nezapomněl, ta věc, to už si dal do pořádku. Jo? Co jo? Co jo? Se ženskýma jsem skončil. No, bylo na čase. Protože jsem blbej, vždyť mě znáš. Jak to s tím souvisí? Já jsem se na to vykašla. To máš těžký, s nima to nejde, bez nich taky ne. Fakticky. Jsou to nebeský... Ale kroč se, kroč se. No ne, tak si představ, že na tebe celý večer někdo kouká, směje se. Jo? No co bys si o to myslel? Já nevím. No ne, no tak opravdu. No co bys si dělal? No jak vidíš, já například umeju nádobí, jo? Prosím tě, vy dva s mámou, to počkej, je... Počkej, co vy dva s mámou? Já jsem jí náhodou taky kupoval náušnice. Jo?
Neblbni. Po svatbě až samozřejmě. Moc dlouho je nenosil, ale slušil jí. A proč? Proč si takové věci asi kupujou? No co, nevím. Normálka z lásky, ne? No vidíš. To mně se stát nemůže. Ale buď trpělivý a... Máma. No jo. Já luxuju. Jo, já budu otevřít. Dobrý den. Dobrý den. Jste vy? Pojďte dál. Děkuji. Co se stalo? Já jdu za Petrem. Vlastně teda taky za vám. No tak pojďte, já ho zavolám. Řekněte mu, že se nemůžu vzít, protože ty moje ty byly obyčejní. No počkejte, to já nemůžu. Ale tak já ho zavolám. No. Petře, pojď sem, pojď. Slyšíš? No tak pojď. Ahoj. Přines tu náušnici. Našel jsi tam přece. Ne. Co je? No taky přines. No jo. Pojďte se posadit. Dělej. Pojďte si sednout, no. Manželka je blázník, no, tady. Já ji nemám. Asi jsem ji někde ztratil.